Začíná další barandovské tajemství. Vítám vás. Catherine Zeta-Jonesová je dokonalým důkazem toho, že pokud si něco v životě opravdu z celého srdce přejete, osud se postará o to, abyste to dostali. Už od malička sněla o tom, že jednou bude herečkou. O tom, jak se prochází v elegantní róbě na červeném koberci a mává do objektivů všudy přítomným novinářům. Nikdy ničím jiným být nechtěla a její dětské sny se splnily. Narodila se 25. září 1969 v pobřežním městě Swansea v jižním Walesu. Tatínek byl takový velšský Willy Wonka a celý život dělal do cukrovinek. Jeho žena byla švadlena. Rodina si nežila úplně špatně, ale její finanční situaci určitě rozhodně pomohlo vítězství v bingu, ve kterém svůj rodinný rozpočet rozšířila o slušných 100 000 liber. Jakmile začala malá Catherine chodit, proměnila se v naprosto nezvladatelné dítě, které sršelo energií a bylo ho všude plno. Rodiče, kteří se domů vraceli unavení z namáhavé práce, často neměli sílu, aby se jí ještě věnovali, a tak jí vymýšleli nejrůznější kroužky, které by mohla navštěvovat a zbavit se tak přebytečné energie. Ona ale v žádném z nich moc dlouho nevydržela. Teprve když ve 4 letech začala chodit do taneční školy, kterou jí maminka zaplatila, octla se najednou ve svém živlu. Škola jí nudila. Mnohem víc jí bavily zájezdy s taneční skupinou, se kterou často jezdila vystupovat hlavně do Londýna. A to by v tom byl čert, aby si jejího talentu někdo nevšiml. Už v 9 letech získala roli jednoho ze sirotků v populárním muzikálu Annie, který uváděli v londýnském West Endu. V následujících letech se objevila v mnoha dalších představeních a radovala se nejen z opojného potlesku nadšeného publika, ale i z pozitivních recenzí kritiků. V 15 letech to byla vlastně hotová hvězda a její jméno na plakátech bylo tahákem i pro mnohé, kteří by jinak do divadla možná ani nezabloudili. A tak se rozhodla, že opustí střední školu a začne se své kariéře věnovat naplno. Vedle hraní potom ještě chodila na kurzy muzikálového herectví a potkat jí tehdy bylo možné snad na všech konkurzech. A většinu z těch, které ji zaujaly, dokázala i vyhrát. Měla na to takový jednoduchý trik. V okamžiku, kdy ji odmítli, tak se vrátila na konec fronty, otevřela velkou tašku, ve které měla hromadu oblečení, převlíkla se a šla před castingového režiséra znovu. Někdy to zopakovala i víckrát, než zjistila, o co komise vlastně přesně stojí a to jim potom naprosto perfektně předvedla. Zatímco divadelní prkna už jí patřila, svět filmu ji ještě nechal chvilku čekat. Až do roku 1988, kdy se do divadla ve West Endu vypravil francouzský režisér Philippe de Broca. V okamžiku, kdy uviděl Catherine, rozzářily se mu oči a hned jí nabídl roli ve svém snímku Scheherezáda a Gentleman. Ona ani na okamžik neváhala a byla nadšená z toho, že bude pracovat s režisérem legendárních komedií, který pracoval s těmi nejznámějšími francouzskými herci jako Jean-Paul Belmondo nebo Pierre Richard. Snímek měl premiéru o rok později a přestože na něj ve Francii přišlo poměrně hodně diváků, zbytek světa ho ignoroval jako nepříliš podařenou taškařici, vycházející z pohárek Tisíce a jedné noci. Ani další snímky, jako Rozhádaní dědicové nebo Blue Juice, jí žádnou slávu nepřinesly a skončily na pokraji diváckého zájmu. Nějaký čas potom působila jako symbol levnějších verzí velkých hollywoodských hitů. Zatímco Ridley Scott vypustil do kin opulentní a vizuálně podmanivou Podívanou 1492 Dobytí ráje, ona se musela spokojit s mnohem komornější variací nesoucí prostý název Kryštof Kolumbus. A v okamžiku, kdy Kate Winslet pod režijní taktovkou Jamesa Camerona vyrazila na nepotopitelném parníku do Ameriky, Catherine se na stejné, ale poněkud lacinější verzi lodi potopila na televizních obrazovkách ve snímku Titanic. Po mnoha nevýrazných snímcích Catherine došlo, že pokud chce opravdu zazářit, musí odjet z Evropy do Spojených států, ubytovat se v Los Angeles a poznat ty správné lidi. Zkrátka vzít svoji dosavadní kariéru, zahodit ji a začít nanovo s čistým štítem.
To ještě netušila, že svým výkonem v televizním Titaniku zaujala samotného Stevena Spielberga. Ten pro ní sice žádnou roli neměl, ale doporučil jí jako vynikající a navíc krásnou ženu režisérovi Martinu Campbellovi, který zrovna chystal film Zorro, tajemná tvář. Ten film měl původně režírovat Robert Rodriguez, který měl za sebou úspěšného Desperada. A očekávalo se, že i příběh maskovaného ochránce zákona bude drsnou a postmoderní podívanou. Jeho představa o rozpočtu způsobila producentům nejen infarktové stavy a bezesné noci, ale vedla i k hádkám, ve kterých se navzájem proklínali a řešili, koho z nich vlastně napadlo oslovit tohohle megalomana. Rodriguez z projektu nakonec vycouval a Campbell ze snímku udělal o něco klasičtější dobrodružnou podívanou, ve které se vedle Catherine objevil Antonio Banderas a taky Anthony Hopkins. Byl to obrovský hit a definitivně nastartoval její hereckou kariéru. Obrazně řečeno, večer šla spát jako obyčejná žena a ráno se vzbudila jako hvězda, kterou na ulici oslovovali desítky nových fanoušků. Nutno podotknout, že většina z nich mluvila španělsky. Oni se totiž domnívali, že Catherine pochází z Mexika. Ona sama na tenhle film zavzpomínala takhle. Od začátku jsem věděla, že Zorro je jedinečnou příležitostí, jak na sebe upozornit. Když Steven Spielberg zavolal mému agentovi a chtěl se se mnou sejít, tak jsem si řekla, a je to tady, kvůli tomu jsem přijela do Ameriky. O takových momentech čtete v časopisech, jak se odehrály v životě slavných osobností a máte pocit, že vy nikdy nebudete mít to štěstí. A najednou je to tady. Byl to skvělý pocit. Hollywoodské filmy mají obrovský mezinárodní dosah. Opustila jsem svoji relativně jistou, ale lokální britskou kariéru a odjela do Los Angeles. Proto, abych si na stará kolena nemusela říkat, kdybych tenkrát měla dostatek odvahy a odletěla do toho Hollywoodu, mohl můj život vypadat úplně jinak. Dobré jitro, senora. Dobré, senorito. Vraťte to. A co? Ať jste ukradl mému otci cokoliv. Chci, abyste to vrátil. Ne. Nechte to. Nemám teď čas vás něco učit, bohužel. Učili mě to už od mých 4 let. To ujde. Taky se mi zdá. Teď to bude hůř. Señorito. Nehýbejte se.
Nebojte se. Někdy. A budu křičet. To chápu. Nebyla byste první. Bohem, seniori. Co tu děláš? Co se stalo? Zoro. Byl tady Zoro. Bojovala jsem, ale utekl. Poznala jsi ho? Ne, ale byl mladý a rázný. Velmi rázný, otče. Rázný? Ano. Jejím prvním kritiky oceněným filmem se stal kriminální thriller Stevena Soderbergha Traffic, nadvláda gangů. Catherine si v něm zahrála bezelstnou paničku Helenu Ayalovou, které se život převrátí vzhůru nohama, poté co jejího manžela zatkne policie a ona zjišťuje, že byl jedním z nejmocnějších drogových distributorů ve Spojených státech. Byla to role, u které se nemohla spolehnout jen na svůj půvab a zároveň vyžadovala opravdu civilní herectví, na kterém režisér filmu trval, aby ho co nejvíc přiblížil dokumentárnímu stylu. Catherine ale všechno zvládla na výbornou. V roce 2002 se pomyslný kruh její kariéry uzavřel, když přijala roli Velmy Kellyové v muzikálu Chicago a využila v ní veškeré své zkušenosti ze svých divadelních a tanečních začátků. Ostatně právě díky nim ji režisér Rob Marshall obsadil. Sám později přiznal, že celý casting byl pro něj noční můrou a taky ohromným riskem, protože vůbec neměl tušení, jestli herci pěvecky a tanečně náročné role zvládnou. V jednom z rozhovorů se přiznal. Já se orientuju spíš v divadelním světě. Navíc dneska nemáte možnost jít se podívat do kina na jiné muzikály a zjistit, co kdo umí. Být tak 40. nebo 50. léta, tak se zajdu podívat, jak tancuje Gene Kelly, jak zpívá Judy Garland. A mám to. Casting trval dost dlouho, protože pátrání po tom, co kdo v minulosti dělal, bylo jako detektivka. První jsme obsadili Catherine, protože měla zkušenosti jako herečka i zpěvačka z londýnského West Endu. Dál jsem věděl, že Richard Gere dělal ve West Endu Pomádu, nějaké muzikály v New Yorku a že v Cotton Clubu i zpíval a že umí hrát na kornet. Renée Zellweger zpívala jenom v Bridget Jonesové a to ještě dost špatně. Catherine ale věděla od začátku, že muzikál je její parketa a na svoji roli se perfektně připravila. Věděla, že její postava nemá v příběhu příliš prostoru a tak se rozhodla většinu svých pocitů divákům předávat v letmých gestech. A opravdu se jí to podařilo. Její Velma není jenom komiksovou muzikálovou postavou s několika hudebními čísly, ale živoucí hrdinkou, která si sebou nese břímně všech svých chyb a činů, kterých se v minulosti dopustila. Ten typický krátký účes, který má ve filmu, byl také její nápad. Chtěla totiž, aby jí byla vidět tvář a diváci se tak mohli ujistit, že všechna taneční čísla opravdu dělá ona sama bez pomoci dublérek. Její vyčerpávající nasazení během natáčení bylo zcela po právu oceněné Oscarem za nejlepší ženský herecký výkon ve vedlejší roli. My sister and I had an act that couldn't flop. My sister and I were headed straight for the top. My sister and I earned a vow, a week at least. Oh yeah. But my sister is now unfortunately deceased. I know it's sad, of course, but a fact is still a fact. And now all that remains is the remains of a perfect double act.
Watch this. Now you have to imagine it with two people. It's swell with two people. First I. Then she. Then weed. But I can't do it alone. Then she'd. Then I'd. Then weed. But I can't do it alone. She'd say, what's your sister like? I'd say, ma'am. She'd say, you're the cat's meow. Then we'd wow the crowd again when she'd go. I'd go. We'd go. Then those ding-dong daddies started to roar. Whistle stopped, stamped on the floor. Yelling, screaming, begging for more. We'd say, okay, fellas, keep your socks up, 'cause you ain't seen nothing yet. What do you think? Come on, you can say. I know you're right. The first part, shit. But the second part. The second part is really nifty. Okay. She'd go. Se zlatou soškou na poličce už si mohla vybírat ze stovek scénářů, ale neměla příliš šťastnou ruku. Ani očekávaný návrat hrdinky, která ji proslavila ve snímku Legenda o Zorovi z roku 2005, se nedočkal valného zájmu diváků a studio ho označilo za jeden ze svých největších propadáků. Catherine se potom na nějaký čas stáhla do ústraní a ve filmech se objevovala jenom sporadicky. Nebylo to ale kvůli tomu, že by se jí nedařilo. Spíš se rozhodla věnovat se víc rodině a svému zdraví. Ale to je jiný příběh. Ten začal v roce 1996 během Mezinárodního filmového festivalu ve francouzském Deauville. Právě na něm Danny DeVito přivedl začínající herečku ke stolu Michaela Douglase a oba je seznámil. Douglas se okamžitě zamiloval a zbytek večera strávil s Catherine na baru. Po několika skleničkách ale neuhlídal své myšlenky a zeptal se jí, jestli ví, že bude otcem jejich dětí. To Catherine trochu zarazilo, protože takovou poznámku od jinak kultivovaně vystupujícího herce nečekala. Rozloučila se a odešla. Jenže Michael nebyl v balení žen žádný začátečník a tak ještě ten večer od známých zjistil, že jeho nová láska bude natáčet ve Skotsku. Tam jí potom nechal na hotel doručit puget rudých růží a taky omluvný dopis, ve kterém jí vyznal svoji lásku. A jak to dopadlo? Dalo by se říct, že jako v pohádkách. Své ano si řekli 18. listopadu 2000 na jedné z médií nejpropíranějších svadeb všech dob. Nejpopulárnějším hostem na ní byl pak jejich syn Michael, který se narodil 3 měsíce před obřadem. Jejich manželství patří dlouhá léta k těm nejstabilnějším, přesto se ani jemu nevyhnulo pár těžkých momentů.
Michaelu Douglasovi v roce 2010 diagnostikovali rakovinu hrtanu ve čtvrtém stádiu, se kterou se rok léčil, než se mu ji podařilo porazit. Catherine celé to období velmi špatně snášela a nakonec skončila v rukou psychologa, který u ní objevil bipolární afektivní poruchu, která se najednou projevila mnohem výrazněji než dřív. V roce 2013 všechna světová média informovala o tom, že se slavný pár definitivně rozchází a že spolu Michael a Catherine už nějaký čas ani nebydlí. Ale pravda to byla jenom napůl. Zatímco Michael byl rozhodnutý nechat se rozvést, Catherine dělala všechno proto, aby manželství zachránila. A to se jí taky nakonec povedlo. Catherine Zeta-Jones není jenom okouzlující a talentovaná herečka, ale nějaký čas se aktivně věnovala i své pěvecké kariéře. V roce 1992 vydala své první album For All Time, po kterém následovalo ještě několik dalších relativně úspěšných singlů.